Příští zápas hrajeme na ledě Vítkovic, jak si myslíš, že zápas dopadne? No, doufám, že vyhrajeme, ale nevím to jistě. Tipneš si nějakýho střelce gólu? Tak Vencovi se daří, tak doufám, že on dá góla. Tak já doufám určitě ve výhru a typoval bych, nevím, 3-1 pro nás. Tipneš si aspoň jednoho střelce? Vojta Tomeček. Já si myslím, že 3-2 pro nás. Já si myslím, že 4-2. 3-2, tipnete si střelce gólu? Skuhravý, Pšurný a Tomeček. Kverka, Pšurný, Tomeček a někdo se najde ještě. No, Vítkovice nás trošku podcení, já myslím, že vyhrajeme 4-2. Tipnete si střelce gólu našeho? No, určitě to bude Vence z Kujavy, ten gól dává góly venku. A Juška se nám trefí už, no, dál by měl by dát góla Jarek Duda a určitě Kvajka.